Ahoj všichni, tady je Petrohrádek 47 a vítejte u nového videa z takové hry, kterou jsem si stáhl na mobil před poměrně dlouhým časem. Jmenuje se Battle Bay, jak vidíte, od studia Rovio. No, tady máme načítací plochu a je to taková dost... No, uvidíte. Pardon, že asi už slyšíte nějaký ruch, to je z toho, že musím chodit, aby jsem měl dobrou Wi-Fi. No, tak se nám to načítá, jaký jste měli den? Vlastně, já to točím ráno, já ještě žádný neměl. Tak tohle. Dneska už vyšlo video na otevíračka. Děkuju za... že jsem se aspoň trochu chytil, protože mi nikdo z rodiny odběl nedal a dal mi ho, no asi právě ty, co mě sleduješ. Ty Tommy 335, který jsi v našem klanu, trošku. Ježišmarja. Tohle si vyřešíme později, jo? Tohle to není nutné, tohle to tady klidně může být, jo? Já tady krachuju, to je strašné. Ale tohoto mám tady skvěle. Good. A sakra, já si šetřil. No, abyste věděli, šetřil jsem si na Mark 2 Fixera, je to tam OP. Overpowered. Jak se to tak říká? Ano, na co bych mohl dát tady tuto věcičku? Prosím na nic. Ne, nevyskakuje mi zloby. Kompatibilní. Tohle to zvyšuje to a tohle to damage. Dobře. Takže bychom si mohli zahrát jednu bitvu z té hry, pokud se mi nebude obzvlášť sekat, by taky mohly vycházet různé videa, se trénovat snad. Třeba tohle z toho týká. No to je jedno. Zahrajeme si bitvu, tak. Nový update. No je jenom mapa Sub-Zero. Ne, to tam. Jedno. No, tady je to taková nemoc hezká mapa, Sub-Zero, nelíbí se mi. Jak můžete vidět, tak jsem to najít. Nevím, jestli tu hru i někdo hraje. Já bych řekl, že asi spíš si ne. Viděl jsem jednou u youtubera, taky natáčí Clash Royale. A jmenuje se Nikid Night. Mně se ta hra zalíbila, tak jsem si stáhnul. No, zalíbila se mě, teď už ji moc jako nehraju, ale to bych pro vás neudělal. Nechci střílet, tak. Máme sice zvýšenou range, pojď! Lagy trochu, ale nevadí, aby jsme zničili tady tohoto týpka, aby jsme dorovnali, ano. Máme tu první kill a slavný Petrohrádek se vrací do boje a střílí a nedává gól, protože nikoho nesestřelil. Jsme v zádech někomu, jsme v zádech. Pořád. Doufejme, že se na nás neotočí. Máme trochu zpoždění, nevidíme, jak se mu hýbe kanál, takže mu nemůžeme zdrhat, zapneme si štíty a budeme kolem něj mírně kroužit. Jo, pojď, co nám uděláš? Nic. Bem, pojď. Co uděláš? Prdláš nám uděláš. Trochu lagy, hodně lagy. Myslel, že se na to bude reagovat. Pokusím se udělat ty pár střílů, moc se střílama neumím. Když si zapneme štít, aby jsme nedostávali damage. Pojď, ten souboj už dlouho trvat nebude. Ty skončíš. Že já mám lepší kanon, jsem rychlejší a td. Už ti zbývá poslední rána z mého kanónu. Se otáčím, abych ti mohl uštědřit. No pojď, srabe. Toč.
Kill druhý, pojď, máme splněný ten. Fuck, zapnout štíty. Ne, stihli jsme. Tak pojď ty, shootere, Mark 1. Mark 2, co s tím uděláš? Nic. Poslední, tak co si troufáš? Nic nezmůžeš, kámo, jo? Nic. Se řekl. No pojď, jen pojď, nemusíš se ostýchat. A Battle End, Petrohrádek, jo, Ardiana, tak se jmenoval, no. Zajímavé jméno. Lepší Petrohrádek. I am the one. If somebody told you what you I am the one to switch. No, tak vidíte, tu jsme skvěle uhráli. To by byl konec tohle videa, jak dlouho, tak to je dobré video, ještě ho sestříhám, možná tam přidám pár funny momentů. Jak se to naučím, tak zatím čus.